To je ono! Jistý nohy, pevnej krok, narovnej páteř! A přidej, přidej! To je ono, Tomáši! Tak se mi líbí! Zima! Cesta bojovníka! Zima! Utrpení přibližuje Bohu, no pojď! Vítejte u druhého dílu Cesty na Libušín. Dnes se zaměříme na to základní, a to je, jak mě dostat do fyzické formy. Tak, to a Tomáši, ty to fakt potřebuješ, protože podívejte se na něj. Břicho, vypouklý, měkký, prsní svaly, žádný, biceps, nenahmatatelný, a uchop ruky, nic moc. A s tím my něco potřebujeme udělat, protože proč, Tomáši? Ha? Protože potřebuji být silný, abych neumřel. Ano! A hlavně potřebuješ mít pevné ruce, aby si svíral zbraň a někoho s ní i třeba i zabil! Hm? Mhm. Takže co? Takže vzhůru na Libušín. To se mi nelíbí! Takže co? Vzhůru na trénink! Takže co? Vzhůru do potoka! Jo! No, nakonec, Tomáši, si myslím, že v sobě tu jiskru máš a že z tebe toho bojovníka vykřešem. Dobrý, nebylo to vůbec špatný. A co budu v bitvě? Co budeš v bitvě? No. Jo, rytířem by se chtěl stát. Víš co? Pojďme to probrat někam do tepe. Dobrý nápad. Takže, Tomáši, teď vypadáš jako elitní bojovník. Germánský válečník z doby stěhování národů. Máš těžkou přilbici s hrůzyplnou maskou, která ti chrání obličej. Na sobě destičkovou zbroj, pod ní kroužkovou košili, velký kulatý štít a krátký, ale pádnej ostrý meč. Přinášíme vám smrt, zkázu a Ikeu! Teď si za litevskýho husitu, za lehkýho pěšáka. Na sobě máš železný klobouk, se širokou krempou, který ti chrání kebuly, prošívanici a přes ní kroužkovou košili, která ti chrání tělo, v ruce menší štít, takzvanou litevskou palésku, a v druhé ruce krátkou poboční zbraň, tesák. Dá se s ním sekat i bodat. Nohy ti chrání krátký ocelový nohavice. Wingardium Leviosa. Nyní jsi polský šlechtic. Jako takový máš na sobě celoplátovou kalenou zbroj, dělanou v Itálii, na hlavě armet a v ruce 1,5ruční meč. Ta zbroj ovšem patří jízdnímu bojovníku. Je dělaná do pole, když už jsi byl na hřbetě koně, útočil si pomocí kopí, které si zakládal do štítu, do tarče. Teď si ovšem opěšalý, ale neboj, zbroj pokrývá téměř celé tvé tělo, takže se ti na kůži jen tak někdo nedostane. Na ně! Teď seš vidlák. Vidlák nemá zbroj. Má rozedranou prošívku, na hlavě místo přilby klobouček, který žádnou ránu nezastaví, ale aspoň ti neprší na ksicht. V ruce žádný štít, žádný meč, žádný tesák, možná tak krátký nůž, anebo takhle, obuch či palici. A z toho, že máš rozedrané nohavice, si nic nedělej. Bitva to není módní přehlídka. Chtěl jsi být rytířem, Tomáši, ale za tak krátkou dobu z tebe rytíře skutečně neuděláme. Dáme ti lehčí zbraň, než je meč, na ovládání.
sudlici či píku je delší, udržíš se nepřítele dále od těla. Nebudeš muset tahat tak těžký brnění jako obrnění kovaní páni. Bude ti stačit prošívanice, trátilá košile, široký klobouk a dobrý rukavice. Tak vypadal lehký pěšák v husitském vojsku. Tak budeš vypadat i ty. Tak tě oblíknem, tak tě vytrénujem. Tak půjdeš na Libušín. Tak jdem trénovat, vidím, že už se nemůžeš dočkat, až budeš svírat. Pořádnou zbaranou ruce.